Krásný nedělní večer, milí diváci. Vítejte u dalšího dílu pořadu VIP svět. Dnešní večer bude tak trošku hudební. Jdeme na to. Když si zpívala s kapelou Jelen, pak se osamostatnila a vydala se na solovou dráhu. A že jí to teda jde. Kateřina Marie Tichá, vážení. Pokud ji neznáte, sledujte. To je nářez. Dnes by oslavil 85. narozeniny. Bohužel se toho nedočkal. Na jaře nás totiž opustil skvělý zpěvák a herec Josef Laufer. Pojďme na něj zazpomínat v naší reportáži. Za každým velkým interpretem stojí věrná fanouškovská základna. Jak vůbec vypadají ty největší koncerty? Pojďme se teď podívat, jak to vypadá, když se hudebníkům podaří zaplnit fanoušky třeba velkou halu nebo letiš. A pro tento týden je to z VIP světa vše. Já se s vámi loučím a přeji vám krásný nedělní večer. A nezapomeňte, že celý příští týden, každý den v 19:50 jsme tu s vámi na televizi Barrandov. Mějte se krásně.